Já vás vítám, dámy a pánové, u závěrečného stylování. Nechám na vás, jestli budete chtít stylovat společně se mnou, nebo pokud by vás zrovna styly úplně nebrali, tak určitě můžete jít do učebnice a styly si skopírovat, popřípadě si udělat styly komplet, jaké vy chcete. Nechám to pochopitelně na vás. Takže já teď půjdu tadyhle do Netflix, což je naše aplikace, a tadyhle si dám index CSS. A vlastně tohleto index CSS je to jediné, co budeme stylovat. Já si tenhle ten předchozí kód smažu. To byl jenom kód, který jsme tam měli, aby jsme viděli, že se to dobře, že se to povede. Tak, já si tady jenom ještě jednou otevřu naši stránku. Tak. Dobrý, protože jsem si ji pochopitelně omylem zavřel. Tak, super. Jo, takže když dám Ctrl F5, aby se mi načetl prohlížeč a ideálně se promazala i mezi paměť prohlížeče, protože F5 vám může způsobovat to, že to pořád bude obarvené, tak je dobrý pročistit tu mezi paměť, kam se vlastně tyhle ty věci ukládají, takže Ctrl F5 ideálně a jdeme na to. Tak, my vlastně všechno už v tom index.html, to znamená v tom templateu, tadyhle máme připravené, to znamená, měli bychom tam mít vlastně všechny ty klasy, které budeme potřebovat, jako je třeba header top a podobně, header text box a tak dále. Takže jdeme na to. Já si tady napíšu, kdybyste si potom chtěli ještě dál stylovat, tak já si tadyhle jenom dám takový větší nadpis, to znamená, já to mám rád takhle s těma značkama. Tak, takhle se mi to líbí. Jo, a tady budu stylovat header. To je naše jediná sekce, nebo naše jediná část, takže kdybyste chtěli ještě si potom přidat potom něco dalšího, tak určitě můžete. A jdeme na to. Takže já si chytnu celý header. Celý header vlastně znamená to, že opravdu teď styluju celou tu část, jo, tady odsaď sem. Takže úplně celou tu oblast, kterou vidíte v našem prohlížeči. Dám tomu height 100VH, to znamená, aby to mělo vždycky 100% v okna, jo? Tady odsaď sem. Je úplně jedno, jak to okno bude veliký, když tak to bude mít taky pořád tady odsaď sem. OK? Většinou se dává minimum, protože kdyby náhodou ten obsah těch 100% toho okna přesáhl toho viewport height, jo, viewport je okno a height je výška, tak ať se normálně může dostáhnout, to znamená, že ten 100 viewport height je jenom minimální. Nyní bych chtěl, nebo takhle, můžeme si ještě tady dát jenom rámeček, ať vidíme, jak to vlastně funguje, takže já sám se dám Ctrl F5, jo, a vidíme, že opravdu je to vždycky tady odsaď sem, jo, takže jakoby 100% toho okna. Když to bude vlastně takhle malinký a zmenší se, tak to pořád bude, jakoby 100% okna, ale my jsme řekli, respektive kdybych tady to min, že ho dal pryč, znova to refreshnul, jo, tak vlastně uvidíme, jo, že opravdu těch 100 viewport height je tady odsaď sem, no takhle, no a ten zbytek z toho vylejzá, jo, právě proto se dává to minimum. Takže necháme si takhle krásně min, to jsem nechtěl. Já ten zase natáhnu takhle nahoru, aby to bylo v pohodě. Ctrl F5, OK, super. Takže to bychom měli, pojďte, ten rámeček tam byl jenom ilustrační, jo, dáme si background, já si dám background, ne background image, ale já si dávám background. To znamená, pojďte si nejdřív vložit URL adresu. To znamená, tady teď potřebujeme do pozadí vložit obrázek. Ten se právě vkládá takhle. No a ten obrázek je kde? Ten je tadyhle v images. A tady máme background JPG. To znamená, tady nám stačí úplně bohatě relativní cesta. To znamená, z toho indexu jenom řekneme, jdi do složky images a tam najdi ten obrázek. Takže jdi do složky images a tam najdi background JPG. Víte, jak mi to napovídalo? Takže super. No a vidíte, obrázek v pozadí máme, bomba. Teďkon v tuhletu chvíli bych ještě ideálně chtěl přes ten obrázek dát jenom nějakou černou vrstvu, stejně jako to má Netflix, to znamená, že tady dáme čárku, bacha na tu čárku, bacha na to, jak to píšete, spíš to napíšu takhle, a tady napíšete linear gradient, jo, víte, jak mi to napovídá, super. Teď tohleto URL, já si to většinou dělám tady, takhle přesouvám na další řádek, jo. Což můžete udělat, protože středník znamená konec příkazu, takže on to veme jako jeden příkaz. No a tady, jestli můžete dát jakýkoliv barvy, já si dávám třeba takhle black, no, takže to bude komplet černá, no a teď každý nastavím nějakou průhlednost. Třeba tý první můžu nechat nulovou průhlednost,
a ty druhý teprve dát nějakou průhlednost. Takže se podíváme, jak to vypadá. Jo, víte, jak to je tmavý a tady to ze světla. Takže to je otázka, nastavte si, jak chcete, taky nemusí to být černá černá, můžete klidně si jít černou a růžovou, jestli chcete, je to komplet na vás, jak to bude vypadat. Tak jo, super, to bychom měli. A ještě bych chtěl, to možná teď budu dávat takhle, a ještě bych chtěl, aby tady byly nějaké okraje, takové jemné, jenom okraje. Takže já tomu headru dám jenom takhle padding, nahoře dole mě to nezajímá, a vlevo vpravo dám 150 pixelů. No, to znamená, tady vlastně vidíte, jo, ono, to, mám ten obrázek, nám to trošku kazí, jo, takže to je úplně v pohodě, jo, jakmile ten obrázek zmenšíme, tak to bude v klidu. Jo, to znamená, budeme tam chtít mít prostě nějaké okraje, jo, OK. Takže máme padding 0px 150px. Tak já bych teď možná tadyhle přešel k tomu obrázku, rovnou k tomu logu, protože mi to tam strašně štve. To logo si chytneme, máme tady img. No a chytneme si to jako header top mezera img. Jo, bacha, header top je klasa, takže tam musí být tečka. No a já tady dám width a dáme si jenom takhle 150 pixelků. Tak, výborně. Jo, teď už se nám to všechno projevuje, už to vypadá celkem dobře. Takže tady máme těch 150 pixelů, tady taky 150 pixelů. No a tady máme ten obsah. Super. Takže to bychom měli tohle. Já si tady napíšu header top part, jako část header top, kterou teď budeme upravovat, to znamená, to je tato část, jo, kde máme to img a ten button. Jo, takže img je tohleto Netflix a button je tadyto přihlásit se. Takže pojďme si to upravit. Takže header top. Tak, přepleme si to do flexboxu, to znamená, že teďkon tyhle ty prvky vevnitř se stávají flexibilní a můžeme s nimi dělat, co chceme. Zarovnávat doleva, doprava, nahoru, dolů, jak je nám libo. Já tady když tak rovnou napíšu ještě flex direction, ale ten tady psát nemusíme, protože flex direction row je výchozí hodnota, ale já je budu chtít mít v řádku vedle sebe, že jo, ten obrázek a ten button chci mít takhle krásně vedle sebe, přesně tak, jako jsou teď, ale vidíte, je to výchozí hodnota, takže kdybyste tam nenapsali flex direction row, tak se nic neděje. Kdybyste si chtěli dát kolum, tak je budete mít pod sebou, ale to my nechceme, jo, my chceme pěkně row. Tak, super, máme. No a teďkon, jestli vzpomínáte, vždycky, když máte flex direction, tak vlastně se vám tady aktivují ty dvě osy, to znamená první osa, já si tady vezmu jenom nástroj na malování pro jistotu, ať je nám to jasný, první osa, tahleta, je takzvaně hlavní a tahleta je teďkon vedlejší. Proč? No hlavní je kvůli tomu, že tady máme row, jo? Tak když řeknete, hele, dej je do řádku, no tak jasný, že asi chcete, aby když jsou v řádku, tak aby ta řádková byla hlavní, že jo, ta xová. Kdybyste tady dali kolum, tak se prohoděj ty osy. Hlavní bude tahle a tahleta bude vedlejší, OK? Když tak můžete na YouTube kanálu mrknout na záznam streamu, který se právě týkal flexboxu. Tak, takže máme flex direction row, já to jenom zase refreshnu, ať je to fakt row v řádku. No a teď po té hlavní ose, což je justify content, můžete dát třeba flex start, že jo, to znamená, že po té hlavní ose, justify content vždycky zarovnává po hlavní ose, tak aby víme, že ta hlavní ose je ta xová, tak flex start vám to takhle dá na začátek. Když dáte flex end, tak vám to dá na konec. OK. Ale já bych chtěl, pak ještě pochopitelně flex center, který vám tu dá zase do prostředka. No ale já bych chtěl, aby tenhle ten prostor, který tady je, tak aby se nadspal mezi to logo a to tlačítko. To znamená, že tady máte ještě možnost, když se podíváte, takže je space a my dáme space between, jakože chceme ten zbylej prostor mezi. A voilà, krása, tak se mi to líbí. Tak, teďkon ještě po této ose, no, to znamená po té vedlejší, což je ta druhá, a to je vždycky line items, si to dám do prostředka. To znamená, že to zarovnám po této ose, vidíte, že obrázek se ani nehnul, protože ono vlastně jako není tadyhle po té ose moc kam zarovnávat, ale to tlačítko, jak jsme zarovnali po této ose, tak se to rovnou, kdybych si tady dal na chvíli border, no, tak vidíte, jak se to zarovná
krásně do prostředka. To znamená, že přihlásit se bude vždycky krásně uprostřed tady toho loga, jo, toho Netflixu. A to je přesně to, co chceme. A víte, jak jednoduše jsme to docílili. Výborně. Super, mám radost. Tak ještě bych tady, zase to refreshnu, dal, víte, jak je to narvaný na tom horním okraji, tak bych si tady jenom takhle dal takový jako jemný padding. Dám si padding top a dám si jenom takhle 50 pixílků. Jo, a trošku si to odsadíme. Výborně, super, takhle se mi to celkem líbí. Pak máme obrázek, který je nastylovaný. Čijete si, jak ty CSS řadíme, snažíme se je řadit ve stejným pořadí, jako je to v indexu, takže nejdřív děláme celý header top, pak jsme dělali header top img, proto je to pod ním, jo, a teďkon, pokud budeme dělat ten header top button, což teda budem, tak to dáme zase pod img, protože button je pod obrázkem, jo, vidíte, button je pod obrázkem, OK. Tak jo, no a pojďme to jenom nastylovat, to bude takový to klasický stylování tlačítka, jestli vzpomínáte, takže dáme si background color, takže pěkně červenou barvu, takže barva pozadí, máme, super. Dáme si color white, to je barva textu, že bude border, dáme none. Jo, takže rámeček žádnej, pojďme se podívat. Jo. Zmizel takový ten rámeček, bude tam takový divný rámeček, možná jste si toho všimli ve jako výchozí chování toho buttonu, ale ten my tam nechceme. Takže jsme se ho dali pryč. Jenom ještě upozorním, často vidíte lidi, že vlastně tu bílou zapisují takhle, ale je to úplně to samý. Jo, ale jenom aby vás to nemá, kdybyste to náhodou někde viděli. Tak, super, máme. Aby to tlačítko bylo trošku vzdušnější, tak si dáme padding, to znamená, aby to nebylo tak ten text nalepený na těch okrajích. Většinou se dělá to, aby to bylo tlačítko, a tlačítko je většinou podlouhlý, tak nahoře dole se dá nějaká hodnota, dáme třeba 10 pixelů, no a vlevo vpravo se dá něco většího, třeba 15, 25, jo. Jo, OK, já myslím, že je docela dobrý. Mohli bychom si dát trošku větší font size, 15 pixelů. Jo, trošku se nám zvětšil text písma, tím pádem by to tlačítko se jakoby trošku ještě roztáhlo. Tak, border radius, když se podíváte na Netflix, tak oni mají jenom takový jemnej, oni nemají to jako moc přehnaný, to zaoblení těch rohů, jo, takže jenom maličko jsme to zaoblili, border radius 5 pixelů. No a ještě bychom na to mohli dát takový ten jejich efekt, že když na to vlastně najdete, tak se to trošku stmaví. Takže dáme hover, jo, takže jakmile na ten button někdo hoveruje, to znamená najede myší, tak vem tenhle ten background a trošku ho stmavíme. Já tady mám připravenou barvičku, jestli můžete na klidně jinou, jestli chcete, není problém. Jo, je to jenom trošku tmavší barva, stačí tadyhle najet, jo, a trošku si vybrat nějakou tmavší barvu. Jo, nic special. No, takže najdu. OK, super. No, ale teďko vidíme, jak to jako bliká, že jo, protože to je hned tmavné a pak se to zase mění zpátky tady na tu barvu po vodětí myši. Takže si tady dáme ještě transition, to znamená přechod, a dáme si třeba žádná celá 3 vteřiny, to znamená, aby se to animovalo. Jo, takže když na to najdete myší a mění se to vlastně tady odsaď sem, tak se to animuje a zpátky taky, to znamená, když na to najdu, jo, já jsem to nerefreshnu, jo, víte, jak to jde pomalu, jo, kdyby se dali třeba 1,3, což by bylo teda moc, jo, tak vidíte, jak to půjde pěkně pomaličku, jo, šup, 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 jo, takže já nechám těch žádná celá 3. Vždycky, když máte žádná celá něco, tak tu nulu tady psát nemusíte. Má, oni mají tenhle ten zápis, jo, a je normálně úplně bez problémů funkční. Jo, víte, jak je to, už to nebliká, ale je to takový jako pěkně animovaný. Takový jemný. Tak, výborně, super. Teď to jsme měli, já bych tady možná to videjko skončil a v následující videu si nastylujeme tu druhou část, což bude tenhle ten div s názvem header textbox.